Za mnou vidíte duny, což znamená, že jsme v Maroku. A do Maroka jsme přijeli na jedno úžasné auto, který vám teď detailně představím. A to je ono, Porsche 911 Dakar. My ho tady máme v tom dvoubarevném zbarvení, které odkazuje na tu 911, která v roce 1984 vyhrála rally Paříž-Dakar. Bylo to první vítězství Porsche. Pak následovalo ještě další s modelem 959. Na první pohled, když se na to auto podíváte, tak vás zaujme vyšší světlá výška. V tom základu, když jedete na režim normal nebo sport, tak je to o 5 cm víc, než má sportovní 911 na okruh s příplatkovým sportovním podvozkem. Když se přepnete do režimu off-road, tak dostanete ještě další 3 cm k dobru. Takže naplno 8 cm. Jakmile překročíte v tom režimu off-road rychlost 170 km za hodinu, tak se to zase sníží na těch 5 cm. Celkově má tedy Porsche 911 Dakar světlou výšku 19 cm, což je za mě velmi slušná hodnota. Když se podíváme na ten design, tak auto je komplet dokola oplastované. Musím říct, že to je takový opravdu hrubý, ne úplně krásný, ale odolný plast, který by měl odolat většině problémům a překážkám, přes které se budete dostávat. Vpředu a vzadu a také na bočních prazích je ještě hliníkový plech doplněný, aby při těch nájezdech a sjezdech to auto víc vydrželo. A co můžete vidět tady zepředu, když se podíváte, tak možná ta kapota vám připomíná známé výdechy. Ano. Tahle kapota je přímo z 911 GT3, je karbonová a karbonové je také křídlo vzadu. Takže i tady Porsche použilo karbon. Když potom zákazník bude chtít, tak může mít ještě za příplatek karbonovou střechu. Samozřejmě 911 Dakar má také svůj design litých kol a co je podstatné, tak má ty kola obuty do speciálních 20-palcových pneumatik od Pirelli, které je vyvíjelo přímo pro Porsche. Zajímavost je to, že mají dvojité bočnice, aby odolali, když pojedete někde, kde jsou kameny, a zároveň mají takový hrubší design s hloubkou 9 mm. To auto vypadá mohutně, vypadá jinak, ale na druhou stranu postupně mu člověk přichází na chuť. Když se ještě vrátíme k té přední části, nebo to bylo vidět i vzadu, tak jsou vepředu a vzadu červená oka. Ty jsou tam pevně na auto přivařená a ty jsou proto, když někde zapadnete, aby vás mohli vytáhnout. Zároveň jsou trošku otevřenější tyhle vstupy vzduchu pro chladiče. Ty mají přes sebe takovou tu nerezovou mřížku, kterou známe z motorsportu. Je to zase proto, aby vám kámen nevlít dovnitř a neprorazil ten chladič. Ty jsou upravený, jsou výkonnější. Je upraven taky vzduchový filtr, aby toho víc vydržel. A tohle jsou takové základní věci, co se týče toho designu. Z pohledu techniky, tak Porsche použilo jako základ 911 GTS 4. Z toho pochází i pohonná jednotka, která je samozřejmě klasicky za zadní nápravou. Je to dvakrát přeplňovaný plochý šestiválec o výkonu 480 koní a 570 Nm. Ten spolupracuje s 8-stupňovou dvouspojkovou převodovkou. No a výkon se na kola přenáší prostřednictvím pohonu všech kol, který je samozřejmě variabilní.
Já musím ještě říct, že mě by se tady docela i líbila manuální převodovka, ale je logické, že v dnešní době by většina, nebo většina lidí by stejně volila tu dvouspojku, která funguje velmi dobře. Tak po tom prvotním krátkým představením jsme se konečně dostali za volant a já jsem rád, že máme možnost tady vyzkoušet všechny různé povrchy. Teď jedeme po asfaltu a já začnu tím, že jsem měl na sociálních sítích dotaz, jestli vůbec to auto je použitelný pro každý den a jestli to není nějaká kravina. My tady jedeme relativně po hrubém asfaltu, teď jedeme nějakých 105 km za hodinu a když jste v režimu normál, máte vypnutý ten hlubší zvuk výfuku, tak to auto je za mě úplně v pohodě. Jedině, co se přenáší do interiéru, tak je zvuk od těch pneumatik, logicky, protože jsou tady speciální offroadové pneumatiky, tak ty jsou hodně senzitivní na kvalitu toho asfaltu, po kterým jedete. Když jsme tady přejeli z toho hrubýho na ten kvalitní, jako je ten úplně hladký asfalt, tak to auto krásně stichne a je absolutně v pohodě. A i podvozkově, za mě si myslím, že je úplně bez problému použitelný pro každodenní provoz. Je otázka tím, že to je limitka, jestli tohle někdo s tímhle autem udělá, ale kdyby přeci jenom někdo byl a chtěl to auto používat, tak jako takový ekvivalent, vidíte, teď jsme přejeli na lepší asfalt, a to auto je naprosto tichý. Naprosto tichý, naprosto pohodový. Tak se to, jako ekvivalent třeba Cayenu, tak se to rozhodně dá. To auto vlastně, když jste v režimu wet nebo normal, tak je úplně v pohodě. Vy cítíte, že ta kastle je taková tuhá a to auto je tvrdší. Ono taky má tuší pružiny o 10%. Ale není to nic strašného, ty tlumiče furt pracují. To znamená, když jsou takový táhlý nerovnosti, teď tady máme to kočičí hlava, šup, tak to krásně zapéruje, jenom na takových těch krátkých příčných nerovnostech to trošičku jako víc drncne. Ale dovnitř se nic nepřenáší, žádný rázy, žádný rány, nic nepříjemného. 911 Dakar má dva režimy pro offroad, ty si pak představíme, a má zároveň tři režimy pro jízdu na asfaltu. Samozřejmě vy je můžete použít kdekoliv chcete, ale primárně jsou pro jízdu na asfaltu. Základ, tak jako tradičně, je režim wet, který je použitelný víceméně do takových hodně špatných adhezních podmínek, že máte třeba sníh a potřebujete jemnější reakce toho motoru i ty čtyřkolky, tak na to je režim wet, ale já si nepamatuju, že bych ho kdykoliv v jakýmkoliv autě použil. Pak je tady režim normal, standardní režim, kdy ten motor má nějaký běžný reakce. Nemění se to s tlumičema, nemá to aktivní tlumiče, to znamená reaguje to samozřejmě na reakce plynu, přesazování převodovky, trakční kontroly a stabilizačního systému. Tohle všechno ten režim ovládá. Jak už jsem zmiňoval, tady vzadu je motor z GTS-a, to znamená 480 koní a 570 Nm točivého momentu. Asi bychom si mohli představit, že Porsche představí ještě ostřejší motor do té limitky, ale já si osobně nemyslím, že by to tady bylo potřeba, že tohle není auto, který je zaměřený na výkon. A i tak si myslím, že ten přeplňovaný plochý šestiválec jede dostatečně. Když to vemu, tak teď jedem z nějakých 60 a když se šlápnu, víš, ten výkon toho auta je maximálně dostatečný. Ten motor se probudí někde kolem těch 2,5–3 tisíc otáček, začne zrychlovat, začne tahat to auto, nad 5 tisíc je to, řekl bych, absolutně dostatečný. Co se mi na tom strašně líbí, tak je ten zvukový projev toho celého auta a vlastně nejenom ten zvukový projev, ale celý to chování. Mě to vrací opravdu do těch 70. let k těm starým 911, protože jak to je zvýšený, tak i ty pohyby karoserie jsou takové, když přidáte ten plný plyn,
tak se to auto zvedne, ten předek se zvedne, když zase zabrzdíte, jak se potopí. Do stran se to tolik nenaklání, ale dopředu a dozadu, tak to je opravdu jak ty starý Porscheáky z těch 70. let. Zvuk tady spíš slyšíte motorovej, který je velmi příjemný, takový mechanický, a zase to připomíná ty starší doby. Slyšel jsem Porsche zvenku, ale to za mě není nic zajímavého, což je už ale tradice, která je u dnešních sportovních aut běžnou praxí, protože díky Evropské unii máme nějaký hlukový limity a to auto nesmí být zvavý. Převodovka je super, když máte Dčko, zadí klidně, nechává to padat až na 1500 otáček, je to 8-kvalt, ale když pak potřebujete a přehodíte se do toho manuálu, tak zadí jako velmi rychle. A to i v režimu normal. No a když se přepnete do toho sportu, tak to ještě zvýrazní, zapne se vám zvuk, který je ještě výraznější a samozřejmě ty reakce na ten pedál plynu jsou ještě brisknější. Zajímavý je, že to auto na tom asfaltu funguje dobře i v zatáčkách. My tady nevyzkoušíme nějaký maximální hranice, protože se tady smí jet někde kolem 100 až 80. Těch zatáček tady tolik není, ale jako nemáte pocit, že by to auto prostě nezvládalo vlastně jako rychlou jízdu v zatáčkách. Cítíte tu jeho lehkost, je znát, že těch 1605 kg je opravdu na dnešní dobu nízká hmotnost. Nemáte pocit, že by to auto strádalo, co se týče dynamikou, to jede prostě krásně. Zrychlení na stovku za 3,4 sekundy to jenom podtrhuje. A to auto se velmi příjemně řídí. To řízení je docela takový lehčí na mě. Já bych si dokázal představit daleko větší účinek v tom režimu sport. Dokonce ta rozeznatelnost změny účinku je opravdu, ale opravdu strašně malá. Každopádně, když změníte z režimu normal na režim v Dčku, na režim sport, tak se otáčky zvednou zhruba o nějakých 800 nahoru, kdy vyskočí a máte samozřejmě okamžitě ten točivý moment k dispozici. Jinak, co se týče tady těch ovládacích prvků, tak je to jako každý moderní Porsche, to znamená, máte tady ten komunikační systém, který je jednoduchý, rychlý, funguje, spolupracuje s mobilním telefonem, je tady pár tlačítek, kdy mám tady zvedání auta, sportovní zvuk vejfuku, barovný blinkery, mám tady vypínání stabilizace, to samozřejmě o Porsche čekáme, taky je k dispozici full vypnutá stabilizace. A tady samozřejmě naše auto má PDCC, což je Porsche Dynamic Chassis Control, což zlepšuje to uložení a další věci. A to se zapne právě, když jdete do režimu sport. Pak je tady nějaké ovládání klimošky a ten středový panel. Co mně se líbí, že i v těch sportovních sedačkách, které tady máme, v těch skořepinách, se v tom autě dá relativně pohodlně cestovat na větší vzdálenosti. My jsme tady už ujeli nějakých 300 km. Po tom asfaltu tady máme zhruba 150 až 200 km a včera jsme to odjeli bez jediný ztráty kytičky. Nemáte pocit, že byste vystoupili nějaký zlomený, unavený. Můžete si tu sedačku vejškově nastavovat, ale jinak já do toho dobře zapadnu. Dobře se mi v nich sedí a je mám rád, protože to můžete najít i v GT3, v Caymanu a tak dále. Jsou to skvělé sedačky. Za mě absolutně super. Volant taky, dobře se to drží. Jo, takže můžu říct, že Porsche 911 Dakar je úplně bez problému použitelný na běžnou jízdu, na klasickém asfaltu, na dobrým, ale bude dobrý i u nás, kdy pobere veškeré nerovnosti díky tomu podvozku. A já bych si to dokázal představit jako svoje každodenní auto. Asi bych s tím bez problému jezdil do práce nebo kamkoliv. Je to strašně příjemný. Není to přehnaně ostrý, dobře řiditelný, dobře kontrolovatelný. No ale hlavní teritorium tohohle auta bude terén, náročný terén a já jsem zvědav, jak se s tím 911 popere. Když si otevřeme dveře, tak Porsche se nebálo
použít tu motorsportovou atmosféru i v interiéru. Když se podíváte na ty skořepiny, tak ty jsou úplně stejné, jaké můžete najít například v Porsche 911 GT3 nebo GT3 RS. Tady se hodně používal i ten nový materiál, taková ta tkanina, který Porsche říká Racetex, která nahrazuje Alcantaru. A musím říct, že to je fakt pěkný, protože je tím potažená kompletně přístrojovka. Vypadá to moc hezky, je tím potažený volant a zároveň také sedačky. Jinak je ten interiér takový čistý, svěží, jednoduchý, je tady pár tlačítek, ale ty tlačítka jsou důležitá, není to přeplácaný, mně se to strašně líbí. Když máte paket Rally, abych se opravil, tak ještě do interiéru dostáváte 6-bodové pásy, hasící přístroj a taky ochranou klec. Ta je i v téhle variantě, kde si můžete samozřejmě připlatit i jenom tu samostatnou klec. No a vy vidíte tady modré pásy, modré prošívání a takové bílé linky, to je plast tady. A to sedí právě k téhle variantě, která připomíná to dakarské Porsche. Mimochodem je to dvoubarevné lakování, za který si můžete připlatit. Můžete si nechat nalepit čísla na dveře, stačí si vybrat mezi nulou a to koncové číslo je 999. To vám v Porsche nalepí na dveře a ještě můžete mít i tyhle samolepky. Je docela škoda, že tam Porsche nedává originál Rodhams, ale je jasný, že nebude propagovat firmu na cigarety, tak tam má rough roads, to znamená těžké cesty nebo takový drsné cesty. Každopádně vy si můžete objednat vlastně několik těch polepů, a to nejenom z Rally Paříž-Dakar, ale tamhle vzadu, tam je limitka, která zase má polepy z Rally Safari a další, která má polepy z Rally Safari, je tamhle ta limitka. Zase jiný čísla, jiný polepy nebo jiné lakování. Mají asi celkem čtyři barvy nebo čtyři speciální zbarvení. Pak samozřejmě si můžete specifikovat a vybírat si to auto, jak chcete podle vašich potřeb a vaší chuti. Zapomněl jsem dodat, že nechybí u 911 Dakar vepředu úložný prostor, že tam i něco dáte. No a vy si můžete ještě připlatit za různou výbavu k tomu autu. Támhle v dálce, už se k tomu blížíme, můžete vidět stan na střeše pro dva lidi, který je připraven pro Porsche 911 Dakar, ale zároveň tam můžete mít takovou zahrádku a na tom takový nosič, ten má nosnost až 42 kg. Zároveň je na střeše zásuvka na 12 V pro přídavná světla, ty pak můžete ovládat přímo z přístrojové desky, z interiéru. No a tam samozřejmě na tom nosiči nebo na tom koši, jak tomu tady v Porsche říkají, můžete mít ještě třeba kanistry na vodu, na benzín. Můžete tam mít lopatu, ty vyprošťovací pásy, které se používají na písek a spoustu dalšího příslušenství. Vy už tady vidíte lančovací barvu, taková šedozelená, šedá. To je další varianta, kterou můžete mít v kombinaci s černými koly. Vypadá to moc hezky. No a když se ještě otočím, taky uvidíme to originál Porsche z Rally Paříž-Dakar. To je přesně to zbarvení, ten nápis, to číslo, které jste mohli vidět i na té nejnovější. Takže tohle je další varianta, kterou můžete mít. Ty interiéry jsou víceméně podobné, většina z těch aut, nebo všechny tady mají ty sportovní sedačky. A já musím říct, že se to Porsche opravdu povedlo. Tady se podíváme ještě na tu vítěznou 911 z roku 1984, která také pomohla k implementaci pohonu všech kol do klasické 911, což přišlo až v roce 1988. A René Medge, který vyhrál s touhle 911, tak vyhrál potom i další Dakar, a to už bylo s modelem 959. Tak, ještě se dostaneme zpátky k tomu našemu autu. No a
už asi víte z těch informací, že bude vyrobeno 2500 aut. Každé to auto má v interiéru plaketku, kde má své pořadové číslo. Není to jedno z 2500 na všech, ale bude tam mít vyloženě svoje číslo. Základní cena 222 020 euro. Ten paket Rally s tímhle zbarvením, ten přijde na 26 tisíc euro. No a já musím říct, že za mě je to vlastně stejně povedené jako například 911 GT3 RS. Porsche, když se pustí do něčeho speciálního, do něčeho extra, tak to prostě funguje a je to skvělý. Ještě jsem tady klukům z Porsche říkal, že je možná škoda, že na Dakar použili i zbarvení z Rally Safari, že mohli rovnou vyrobit dvě limitky. Jednu Dakar, jednu Safari, u každý 2500 kusů a zase by těch lidí bylo šťastnějších podstatně více, protože tohle, kdybych měl peníze, tak patří do mý garáže. Jednoznačně. Konečně jsme se s 911 Dakar dostali na nespevněný povrch, sjeli jsme z toho asfaltu a já musím říct, že to je boží. Trošku k tomu, k těm režimům, protože Dakar má dva nový režimy. Jeden z nich se jmenuje Rally a ten máme právě teď. To je režim, kde ta čtyřkolka posílá více točivého momentu na zadní kola. Tím pádem s tím autem pak můžete dělat efektní drifty a trošku si s tím víc hrát. Musím říct, že to je úplně boží. To auto funguje neskutečně krásně. Tenhle režim je především pro takový ten nespevněný, ale tvrdý povrch. Když máte prostě kamínky, uježděnej písek nebo takovou tu tvrdou šotolinu a je to strašně, strašně hravý auto a navíc vás to hrozně baví řídit. Já musím říct, že hned po těch prvních kilometrech, co jsme tady udělali, tak je to pro mě něco podobného jako GT3 RS. Takový to extra ordinární auto, takový to ryzí, extrémní. Samozřejmě GT3 RS je hlavně na okruh, ale tohle vám přináší vlastně podobné zážitky z jízdy, akorát po nespevněném povrchu. No. To je bomba. Vy cítíte každým okamžikem, jak je ta kastle tvrdá a tuhá. To je torzní tuhost té karoserie neuvěřitelná, ale přitom pořád bez problémů a krásně pracují ty tlumiče. To je prostě... To je boží. Vy si s tím můžete pustit do toho terénu a vy cítíte, že to auto drží, že to je kámen, ale přitom ty tlumiče pracují a dokážou pobírat ty nerovnosti. Teď teprve chápu, proč jsou tady tyhle sedačky, protože ty vás drží, vlastně ty skouřepiny vás drží dobře, abyste nelítali tady ze strany na stranu. A já už jsem se přesunul do toho režimu offroad, kdy se vám auto zvedne o další 3 cm, to znamená, už má těch maximálních 8 cm navíc a dokáže překonávat větší nerovnosti. Zároveň ta čtyřkolka změní své chování a vlastně daleko více se rozděluje ten točivý moment mezi přední a zadní kola. Není zafixován, je to pořád aktivní a variabilní, ale vlastně nabízí to maximální trakci, kterou pak použijete na takových těch měkkých podkladech, jako tady máme právě duny, anebo takový to bahno, hluboký sníh. Jo. A jdeme do toho, doufám, že nezapadneme. To funguje krásně, absolutně bez problému. Teď už jsme zajeli do těch dun a to auto je krásně ovladatelný. Vy v tom máte překvapivě to, co najdete v každý 911, to znamená tu krásnou ovladatelnost, lehkost. Byť to auto vypadá tak jako svalnatě a těžkopádně tím designem, tak ale
jak překonáváte ty nerovnosti, tak to auto je takový lehký, lehoučce se přes ty nerovnosti přenáší. Je dobře ovladatelný, cítíte všechno v tom volantu a vlastně to auto funguje strašně dobře. To je věc, teda jako, která se opravdu povedla, protože to jako nebude mít konkurenci. Musím říct, že tohle bude auto, který bude podle mě zase opět velmi rychle vyprodáno a následně bude mít na tom trhu obrovskou cenu. Tohle se Porsche opravdu povedlo a mě fakt zajímalo, jak bude fungovat v tom terénu. My tady budeme mít potom ještě nějaký další takový loopy a cesty. Máme se víc projet v těch dunách, což já potom ještě okomentuju, ale podívejte se. To je boží, jak je to... To funguje, to je dokonalý. To je dokonalý. Další věc, která mě na tom autě strašně baví, tak je vlastně zvuk, který to auto vydává, protože vy úplně tolik neslyšíte ten zvuk z toho vejfuku, ale tady vevnitř se ozývají nádherné zvuky, především z toho motoru, ale i z dalších částí. A mě to fakt připomíná takovou tu starou 911 ze 70. let. Opravdu jako... To je prostě boží, a když dáte ten plyn, jak to auto se chová. Úplně bych chtěl nějaký skok, aby jsme si skočili, ale zvuky, ten motor, jak zní, převodovka, vlastně všechno, tím, že tady nejsou zadní sedačky, tak vy slyšíte i krásně, i jak se vozívají ty věci do toho podběhu. No, to je prostě... Tyjo, tohle to se teda vážně povedlo. A funguje to fakt dobře. Musím říct, že v tom terénu opravdu cítíte ten rozdíl, jak se vám přenáší a jak se rozkládá ten točivý moment mezi ty čtyři kola. Je to velký rozdíl a s tím autem bude strašná zábava. Na všech površích, ať už na sněhu, v bahně, v písku, v terénu, měli bychom tady někde i jet přes kameny. A opravdu ta světlá výška těch maximálních 19 cm je vlastně jako lepší než spoustu jiných SUVček nebo crossoverů. Hodně se to blíží, třeba Subaru Outback má 22, ale vy máte prostě sportovní auto, respektive supersport, který má 19 cm světlou výšku. To je prostě bomba. To je prostě bomba. Potom, co jsme si vyzkoušeli takovej úplný základ fungování 911 Dakar v terénu, tak jsme se dozvěděli, že to byla taková zahřejvačka. A teď jedeme coaching 1:1 do pořádných dun, tak jsem na to zvědavý. Já ještě musím pochválit i pneumatiky Pirelli Scorpion, který tady na tom autě jsou. Jsou to 20, speciálně vyvinutý Pirelli. Oni mají dvě bočnice, aby byly odolný proti průrazu. Ten dezen má 9 mm a je speciálně vyvinutý tak, aby vlastně fungoval ve všech druzích toho terénu, ale zároveň, aby byl použitelný i na asfaltu. To znamená, aby držel, aby nebyl tolik hlučný, aby fungoval za všech prostě podmínek. A zatím, co jsme tady teďka jeli, tak mi přišlo, že ani jednou to nevypadalo, že by auto mělo problém, že opravdu vždycky bez problémů se vydrápalo na ten vrchol a všechno to zvládá. Ten záběr je tam velmi dobrý a to auto krásně po tom písku, po těch dunách funguje. Po tom prvotním emotivním projevu musím říct, že tohle fakt, byl jsem zvědavý, jak to auto bude fungovat. Čekal jsem samozřejmě, že Porsche na cokoliv sáhne, tak je z větší části dobrý a to tady platí teda dvojnásob. Musím říct, že to auto v terénu funguje až jako nepochopitelně dobře. Člověk se může pustit opravdu i vysokou rychlostí do toho terénu a nemá žádný problém. To auto to prostě zvládá. Je jako rolety, jako občas to tak jako poskočí, ale nejde, ty tlumiče nejdou do dorazu. Mají krásný chod.
dokážou to, pokud není rychlá roleta, tak to všechno dokážou pobrat. A je to teda jako, to je majstrštyk. A furt, já se nemůžu nabažit toho zvukového projevu, to je teda jako bomba, musím říct, že to funguje skvěle. To je jako fantazie. Ještě jsem zapomněl říct, vlastně, že to auto má i velmi dobrý nájezdový úhly. Teď se budeme bavit, když půjde o to nejvyšší zvednutí. Tak ten přechodový je 19 stupňů, což je za mě jako velmi dobrý. A když třeba bych to měl k něčemu přirovnat, tak nedávno jsem testoval pick-up SsangYong Muso a ten má přechodový 20, takže jako 19 dobrý. Vepředu je nájezdový úhel 16,5, vzadu si myslím, že je nějakých 18,5, jestli si to pamatuju dobře. Takže ani tyhle hodnoty nejsou vůbec špatný a samozřejmě, že když máte vyjetý koleje, tam hrb, tak se musíte dívat, musíte sledovat ten prostor, ale jako za mě to jsou velmi dobrý hodnoty a s tím autem se nemusíte bát téměř do jakýhokoliv terénu. Hlavně boží, jak si tady vypnete stabilizaci a krásně si s tím autem užíváte tu jízdu táhlým smykem. Funguje to opravdu dobře. Je hezky řiditelný a jako, já vím, že to tak není, jo, ale nebojím se vůbec říct, že ten zážitek je skoro jako, že vás Porsche opravdu přenese do toho roku 84, kdy s tou 911 vyhráli ten Dakar. Takový ten pocit z toho auta máte. Hele. Omezovač prostě všechno. To je boží. Jo, tak tohle je zážitek. To je fantazie. No, ale taky musím zpátky do reality, protože na tohle auto potřebujete 222 020 €. Ten paket, který my máme, tenhle rally paket, tak to je dalších 26 000 €. No a samozřejmě ta cena bude podstatně vyšší, když si ještě vymyslíte nějaký další příplatky, jo. Každopádně aut bude 2 500, no. Je jasný, co se stane, že jo. Během okamžiku bude vyprodaný a my si můžeme nechat o něm jenom zdát. Teď nebylo vůbec vidět, ale dobrý. A užívat si aspoň tuhle tu jízdu. To jsou nádherný výhledy. Mámo, podívej na to. Dáme si to bokem nebo ne? To je boží. Tak tohle to jo. Škoda, že nevidíte, jak mi lítá ten písek od kol. Hop. Tady dráha dobře vyznačená. Ale opravdu, jako, byl jsem už několikrát na ježdění v dunách, kolikrát jsem zapadl. Ale jasně, není to ten extrém, ale mně se tady vlastně líbí na tom to, jak to s takovou lehkostí překonává to auto. Máme velký zlom, tak uvidíme. To je hezký. Ale zároveň musím říct, že se klaním před klukama, který ten Dakar jedou, protože naučit se samozřejmě tady v tom jezdit a poznávat ten podklad a ten terén, tak aby člověk nezapadl, není jednoduchý. Ale já už teď nebudu kecat, tak si to vychutnejte na ten závěr.